Vítejte, dámy a pánové, u dalšího pokračování našeho pořadu Aftermatch, kde vždy po nějakým větším příběhovém celku, když hrajeme nějakou přímo kampaň delší, anebo po jednorázovce, si probíráme jeden daný příběh. A dneska se tady s Ondrou budeme bavit o příběhu ze Cyberpunku Red, který jsme teď hráli, a ten se jmenoval... Jmenoval se Kýbl Žvance z přichutí popcornu. A než budeme pokračovat, tak vás musím varovat, budou tady spoilery. Stejně jako v každém aftermatchi, nedržíme se zpátky a mluvíme o všem, co v daném příběhu je. Tudíž pokud si to chcete zahrát nebo poslechnout tu epizodu, tak teď přestaňte a vraťte se, až to budete mít za sebou. A nyní vám tady pustíme takové malé shrnutí. Příběh Kýbl Žvance z přichutí popcornu, v originále A Bucket Full of Popcorn Flavored Kibble, je třetím příběhem knize Tales of the Red. A ne, jak jsme si to přeložili my, příběhy z doby červeného spadu. A jak vlastně celý příběh vypadá? Příběh začíná, kdy jsou postavy na cestě do Upper Marina, kde se mají účastnit castingu na nový film Sister Senite. Přesto, že se casting koná v tajném skladišti, ví o něm konkurenční parta Edgerunnerů, kteří chtějí vzít hráčům jejich práci a připraví na ně past. Edgerunneri se dostaví do tajného skladiště a uskuteční dálkový pohovor se sestrami Senite, které momentálně jsou v Etiopii. Následně jsou odeslány do kostymérny, kde si vyberou své kostýmy a kostymér je požádá, aby se na place zastavili v cateringu, že kuchařka Cookie by měla drobný úkol. Rovnou se mají přesunout na místo natáčení do Ranch Colorado. Tam je čeká velký natáčecí plac, plný nomádských automobilů, nákladňáků a tři velké nomádské rodiny a několik stanů a stanovišť. Na Edgerunnery mává parta cosplayerů a fanoušků, kteří stojí opodál. Jsou to fanoušky největší hvězdy filmu Itna Sima. Fanoušci požádají, aby mu šlohli jeho scénář a že mu za něj docela dost zaplatí. Je na hráčích zase rozhodnou to přijmout nebo nepřijmout, můžou se rozhodnout až později. Edgerunneri se přesunou do staru kantýny, kde je čeká Cookie. Cookie je požádá, jestli by dokázali v Night City sehnat pravé organické potraviny. Protože Mile Cartel, hlavní ženská role v tomto filmu, je velice rozmazlená a pořád si vymýšlí něco nového. Cookie je zdaleka a město nezná. A tak si myslí, že by Edgerunneri, kteří město znají velice dobře, mohli vědět, kde sehnat nějaké věci. Dodá jim nákupní seznam a slíbí jim odměnu. Tato fáze hry je tedy na Edgerunnerech a na jejich představivosti. Jak si s ní poradí? Modul nabízí několik typů, kde se potraviny mohou sehnat a co za to budou jistí obchodníci chtít. Vše ale záleží pouze na hráčích. Někdy v této fázi hry jsou také Edgerunneri osloveni bodyguardem Markuse Malarkyho Barholma, který jim nabídne peníze za to, že napíchne štěnicí hlavní hvězdu filmu Itna Sima. Mark je zde prezentován jako cynický, bezcitný paparazzi, který vše nahrává a udělá všechno proto, aby získal, co chce. Když se Edgerunnerům podaří sehnat proviant a dodají ho Cookie, dostanou jako odměnu přístup k VIP jídlu na celý měsíc a ještě nějaký další věci, až skončí natáčení. Cookie je následně pošle do oddělení praktických efektů, kterému šéfuje technik Buck, který by po nich také něco chtěl. Buck má pro natáčení připravit kyberimplantát Cybersnake, který má mít na ruce implantovaný herec Morgan, který má narychlo hrát zabijáka Jaka z Jakuzy. Buck ale vůbec netuší, jak se s takovým implantátem pracuje, bojuje a jak to vlastně vypadá. A tak požádá Edgerunnery, jestli by mu mohli udělat instruktáž, jak s tímto implantátem zacházet. Nabídne jim peníze, pokud mu ukáže, jak ho ovládat. Nebo pokud zavolí někoho, kdo se v tom vyzná. Když pomůžou s praktickými efekty, zastaví se za hráči asistent Itna Sima a pozve do jeho karavanu. Prý pro ně má práci. V karavanu se potkají se samotným Itnem Simem. Je popsán jako skromný herec, který pracuje Stanislavského a Alderovo metodou pro naučení se role. Tedy naprosté vcítění do hrané postavy. V karavanu je také celý scénář, který mohou Edgerunneri ukrát pro zmíněné fanoušci, a v nestřežené chvíli mohou do jeho karavanu umístit štěnici, jaké žádal Markley.
Sim Edgerunnery požádá, zda by neodnesli jeho bývalému manželovi Derelovi Merchantovi jeho rodinnou keramiku. Derel žije v Night City. Neměli s Ethanem úplně hezký rozchod, ale hlavním problémem je právě paparazzi Markby Barholm, který hledá každou záminku, co vybrat, a tedy by dokázal vytáhnout něco proti ním. Za to postavám zaplatí peníze. Od Ethana Sima dostanou telefonní číslo, ale mají zavolat z nějakého bezpečného místa, právě kvůli Malarkymu, který mohl všechno napíchnout. Jediné bezpečné místo, které na place je, je dílna speciálních efektů. To mohou hráči získat, když si promluví z některých z postav. Každé jiné místo je potenciálně napíchnuté. Edgerunneři mají použít speciální frázi, dvě tekily a preclík, která dá Derelovi vědět, že se jedná o lidi od Ethana. Derel jim po rozhovoru svolí, aby přijeli. Pokud hráči měli telefonát kdekoliv jinde a nenašli štěnici, Markly ovšem ví. Edgerunneri se přesunou do malé Evropy, kde se ve starším rekonstruovaném domě nachází Derel. Když přijedou před Derelův dům, do agenta jednoho z nich se jim nahraje přístup na Derelův pozemek a když vstoupí, Derel jim vyjde naproti. Právě ve chvíli, kdy se Edgerunneri s Derelem setkají, objeví se Malarky. Kolem Malarkyho je jeho ochranka, několik dronů a sám Malarky vše natáčí. Derel vytáhne svoji zbraň a namíří na Malarkyho. Zde nastává mexický pád. Malarky provokuje Derela, aby vystřelil. Derel chce vystřelit. Hráči jsou někde uprostřed. V ruce drží porcelán, který se nesmí rozbít. Zde nastává další chvíle, kdy hráči musí kreativně rozhodnout, jak situaci vyřešit. Přesvědčí Malarkyho, aby zmizel? Přesvědčí Derela, aby nevystřelil? Nebo nechaj Derela Malarkyho zabít a pak, aby se o to postarali jeho právníci? Vše zůstává na hráčích. Ať to dopadne, jak to dopadne. Hra se přesouvá do epilogu celého příběhu. Natáčení, kterého se hráči účastní, je pouze o štěstí. Pouze jich hod rozhodne, zda budou nakonec vystřihnutý anebo nebudou. Příběh má ale několik konců. Pokud vše dobře dopadlo a porcelán nebyl rozbit, obdrží peníze od Ethana Sima, účastní se celého natáčení a dostanou zaplaceno za natáčecí dny. Od Kuki dostanou luxusní jídlo a luxusní etiopskou kávu. Dostanou také kvalitní oblečení v ceně 2000 euro bavek. Pokud napíchli Ethana Sima, nedostanou od něj ani Vindru. A pokud k tomu napíchnutí ještě ukradnou scénář, dostanou okamžitě padáka z natáčení, ještě dřív než stihnou na place říct jediné slovo. Nedostanou vůbec nic a pro ně to končí nejhůř. Toto byl příběh Kýbl žvance s příchutí popcornu, který jste mohli sledovat a nebo můžete sledovat na našem kanále Underground RPG. No Ondro, myslím, že jsi to dobře shrnul tady v tom malém videíčku a já za sebe můžu říct, že jsem byl opravdu spokojený i, co dá se říct, i nadšen z této hry a myslím si, že ta hra, i když nebyla nějak moc akční, hezky ubíhala a nebylo tam ani nějak moc velkých prostojů nebo někde, kde bychom se zasekli, ať už jenom třeba kvůli nějakému zbytečnému, schválně v uvozovkách to říkám, zbytečnému roleplayi a tak. Diváci možná můžou mít jiný názor, tak nám to dejte vědět do komentářů. Ale co ty, jaký ty máš pocit z této hry? No, já vím, že se vám líbila, aspoň jste mi každý říkal, že se vám líbila. Je taková zajímavá věc na téhle hře, že ona strukturou byla mnohem víc podobná té první než té druhé, protože to byl v podstatě railroad, když si to jako celý vezmeš. A jediný, co tam bylo jako jinak než v té první, je, že tady to nestalo na nějaký časový ose, ale vyloženě jako vždycky scéna za scénou šlo nějakým směrem. Mně se ta hra líbila i tím, jakým způsobem je napsaná. A jakým způsobem jsme ji odehráli, tak se mi líbila ještě trochu víc, než je napsaná. Já jsem ji teda hodně změnil, jak asi ví každý, kdo si poslechl, o čem byla, nebo jak vypadala napsaná a jak jsme ji hráli my, ale nezměnil jsem ji nějak jakoby moc jinam, ale spíš doplnil jsem ji o něco navíc. A to je jedna z dalších otázek, na kterou jsem se chtěl zeptat. Kdyby teď si měl možnost
to hrát znova, co bys tam upravil, co bys tam změnil, kromě těch věcí, které už jako tam změnil v tom, když stojel? No, možná, to by záleželo, jestli bych tuhle misi dával jako stand alone, tak jak jsme ji měli my, respektive jsme ji měli nějaké součásti té knihy, ale vlastně jako stand alone nějaký kampaně, anebo kdybych si ji zahrnoval přímo do nějaký konkrétní kampaně a jak bych ji chtěl natáhnout, Možná bych se snažil více rozpracovat ten tým, který tam vás má, jako vám má zabránit, nebo chce převzít tu vaší práci, ten váš job, který tam má být na začátku, možná bych je tam používal víc. Mm-hmm. A asi toho Malarkyho, toho paparaciho, možná ještě víc bych ho tam jako do toho zapojoval. Jinak bych to jako nechal asi tak, jak to jakoby... Máš pravdu, že to, ten tým, který po nás na začátku šel, tak mi trošku chyběl, že už se tam neobjevil v příběhu. Minimálně dalo by se tam dát, že pracují třeba potom pro toho paparaciho a snaží se tam získat třeba ten scénář u nějaký noční přepadení, že nebo by mohli tam házet ty štěnice a mezi tím ještě jet nějakou osobní pomstu na náš tým. Jo, mohlo to tak být a asi by to třeba i, asi bych je i využil, protože já jsem nad nima pořád přemýšlel a měl jsem je pořád v záloze, ale vzhledem k tomu, že máme nějaký časový úsek, do kterého se musíme vejít a poměrně se to jako vyplňovalo, tak jsem neměl potřebu toho, do toho jako je dávat a ani bych je nezvládnul do toho dát časově. Ano. Tady to, dámy a pánové, je taková trošičku věc, kde se ten roleplaying trošičku jakoby odráží od toho, že to jedeme na streamu. Je to dost jiný, než když to potom hrajeme IRL, in real life, naživo, tak česky. A možná to probereme někdy příště, protože myslím si, že to je taky docela zajímavé téma, který by mohlo mnoho lidí zajímat. Ale zpět k našemu kýbli žvance. Řekni nám tady jenom v rychlosti nějaký ty největší změny, co si udělalo. No, úplně ta největší a nejzásadnější změna, tak se dělá ve chvíli, kdy jste dorazili do těch speciálních efektů a měli jste tam vlastně spolupracovat s tím bakem. Tam vlastně byla úplně největší změna, protože za A ten bak není herec, ale je to v té původní hře to je ten šéf těch speciálních efektů. Já jsem z něj udělal herce. Udělal jsem z něj herce trochu nechtěně, protože jsem se překouknul, že ten herec je někdo jiný. A nakonec jsem to už nechal bejt a snažil jsem se to do toho zapojit víc, jako víceméně zaimprovizovat, aby odpovídal tomu, jak by ten herec jako vypadal. A navíc mi se to vlastně hodilo i když jsem se rozhodl, že to budeme natahovat na dvě epizody, protože ono by to vyšlo tak jako těsně do té jedné a museli bychom to hodně jako hodně osekávat, tak jsem bylo lepší to natáhnout na dvě, a aby tam bylo všechno a něco navíc. A vlastně co navíc bylo, tak byla celá ta vaše výprava v noci do toho Night City, kde jste tomu Bakovi ukazovali, jaký to je. Tak to je celá vlastně, to bylo celý přidaný, to tam vůbec jakoby není, já jsem si to dovymyslel. A tam se mi hodilo, že Buck není ten jenom šéf speciálních efektů, ale že to je herec, který se chce vlastně jako naučit nebo chce vidět, jak to vypadá reálně. Takováhle ta věc. Ano. To byla největší změna vůbec, která se tam jako odehrála. Mm-hmm. Mně tady ta část se líbila. Celkově se mi líbilo i ty různý úkoly, které jsme tam dostávali a které byly docela, jak to říct, sily. Nevím, jaký je český ekvivalent teď toho slova. No, hloupoučký. Jo, takový hloupoučký, to mi to přišlo, ale bylo to pěkně. Já teda, ten příběh se mi líbil, ale mám tady trošičku jakoby k tomu příběhu jednu, nebo ne jednu, ne kritiku úplně, ale co mi tam třeba chybělo. A to by bylo nějaké větší nebezpečí a něco, aby jsme opravdu viděli nějaký konsekvence. Když si vezmeme například to, že jsme vzali toho herce do města. Vzali jsme ho na nebezpečnou lokaci a já bych tam třeba rád z mého pohledu viděl, že se tam opravdu stane něco nebezpečného, kdy
tomu herci opravdu půjde o život. Já nevím, jestli jsme se tomu jenom prostě tak nějak jako dobře vyhli. Víš, co myslím? Jo, vím. Ber to takhle. Celá ta pasáž, že jste toho člověka vzali do toho herce, vzali do toho města, je vlastně jako byla vlastně improvizovaná. Jo? Ano. Že tam jako by nebyla. A já jsem se držel nějakého scénáře té hry, která jako je opravdu jako víc jakoby sily, je taková víc oddechovější v rámci tohohle celého. A to znamená, že jsem jakoby neměl potřebu tam jako vlastně tu konsekvenci dávat tohohle z toho. Stejně jako nějaký ten románek tvý postavy s tou herečkou a podobně. Jako mohl bych to tam dát a třeba kdybych to měl IRL a měl jako víc času a neměl takový to omezení, co máš jako Game Master, když hraješ právě na streamu, protože víš, že tam máš jako jistý omezení, který prostě neděláš, a to je to třeba, že jako netlačíš ty hráče trochu jako mimo nějakou komfortní zónu a podobně, tak bych to tam dal. Ale protože jsem byl v módu streamingu, tak jsem nešel tímhle směrem. Mm-hmm. Rozhodně ale dobrá poznámka. Ano, jinak ty věci, které jsme tam dělali, tak já bych tam viděl i potenciál na nějaký jakoby rozvětvení dál, kdyby to bylo součástí nějaký kampaně. Protože to, že třeba moje postava se tam vyspala s tou jednou herečkou, tak by mohlo mít nějaký něco víc, něco, ta herečka nevymizí jenom z povrchu zemského, může si potom na mě nějak vzpomenout, může to potom prosáknout někam ven, můžou z toho být problémy, může se to domáknout ten paparazzi, co tam byl, potom se to musí řešit. Myslím, že tady ten příběh přináší hodně věcí, které se dají následně dobře rozpracovat a které můžou těm edgerunnerům docela znepříjemnit život. No, je to tak a já si i myslím, že celý ten Tales of the Red je vlastně koncipovaný tak, aby když to hraje s nějakou skupinou, tak aby ti dávali tyhle ty příběhy nějaký odrazový můstky pro to, kam pak jakoby víc dál tu hru. Já si třeba umím představit, že ty hraješ s normálně nějakou bandou svojí a že nejedeš jeden příběh za druhým z tohohle, ale že si třeba zahraješ jeden příběh a pak si dovymyslíš nějaký 1, 2, 3, 4 příběhy svoje, který reflektují to, co se stalo. A pak zase dáš nějaký další příběh odsud. Dokonce jakoby já, když to hrajeme, tak já i vidím jakoby kroky, které bych si třeba zapamatoval, zapsal, na který bych navazoval v dalších nějakých hrách a podobně, kdybych z toho chtěl stavět. No prostě, jak říkám, já bych to doplňoval dalšíma misema, který by na tohle navazovali. Jo. Využíval bych to moc, ale to je nad rámec streamu. Takováhle věc dělat to na streamu úplně. No, minimálně ne v tom formátu, v jakém jsme si my nastavili tuhle tu kampaň. Tak to je... Nejen tuhle tu kampaň, ale celkově náš stream. Ano. Kdyby jsme měli jenom jednu hru, kterou hrajeme, jako třeba Krotitelé draků nebo Na tahu, tak ty mají jednu hru a pořád hrajou jednu hru, kde ty postavy se rozvíjí, je tam nějaký příběh a všechno jde pořád nějak dopředu. My takhle nefungujeme, my máme prostě uzavřené bloky. Tady ten příběh, jak jsme nazvali, tak byl takovej trošičku vtipnej, ne hloupoučkej tím špatným slovem, v tom špatném slova smyslu. A krásně nám to ukazuje, jaké příběhy se i v této temné budoucnosti můžou odehrávat. Já teď trochu jenom odbočím od toho, co jsme si tady tak jako v tom ve scénáři napsali. Já si nepamatuju, nebo pamatuješ si, že bychom hráli i podobné příběhy, když jsme zkoušeli tenkrát v GURPSech Cyberpunk, nebo když hraješ teď jakoby Cyberpunk 2020 s jinou skupinou. Jakože ve stylu, že vlastně nejde o moc nic a je to vlastně v tom stylu, jakože o nic vlastně nejde, než je o nějaký životní krok těch ano. Postav tohohle. A že to bylo takový jakoby až na kraji komedie, protože ve chvíli, kdy tam máš nadrsněný edgerunnery a přijde k ním nějaká herečka a řekne, přineste mi mango a lososa, jinak nedostanete zaplaceno. To bylo jako...
Já jsem vlastně, nemyslím si, že jsem někdy použil takovýhle typ příběhu. Možná ho už někdy použiju, když by mi to trochu otevřelo oči v tomhle stop. A možná je to i docela dobrý nápad jako doplnění pro nějaký skupiny. Si to tam dát, a asi to i některé skupiny dělají, jo? Že si takovouhle intermezzo třeba dají do nějakých svých her, svých kampaní. Ano, ono to je docela pěkný a já jsem rád, že si odehráváme tady tu knížku Tales of the Red, protože vidíme, jak sami tvůrci přemýšlí nad tím světem, nad tím Night City a co na nás chrlí za příběhy a říkají nám, jak to bude. Já mám takový pocit, že příští díl, který budeme hrát, bude Bubeník a Veleryba. A je to jeden z příběhů, na kterých se sám osobně těším z anotace. A taky, co tak jakoby všechno vypadá, tak to bude zase trošičku jiný styl. No, bude rozhodně vážnější teda, než tohleto. Než tenhle kýbržvance. Ano. Jistý anotace to asi vyplývá. No. My vám tady potom na streamu ukážeme, že dokážeme hrát i vážné postavy. Doufám. Možná. Jaký je vůbec tvůj názor na tady ty takový až komediální hry? Hele, já vlastně nevím, jestli mám jako komediální talent v tomhle tom, ale minimálně vím, že někdy, když jsme hráli nějaký hry, které vůbec tak nebyly zamýšlené, tak se v nich strhlo do naprostých šíleností, ale jako že by to bylo myšleno, jako, že to má být komedie, ale někdy se z toho komedie stane, i když jsme si sedli, že si jdeme zahrát horor, teda. Ale s tím, že jakoby vydefinuješ, že už hra má být jako komediální a že to má být ujetý, to není to úplně můj šálek kávy, protože já v takovém případě mám, za to hodně může hraničit s nějakým cringem, a za B může mít třeba, já mám často pocit problém nějaký imerze v té hře, že to jako blítá tímhle směrem, což mě jako odvádí z té zábavy té hry. Ale nevadí mi občas do toho, ale neumím si představit jako komediální kampaň. I když to bylo tady to až takový jako mírně komediální, tak to ukázalo takovou věc, která občas třeba, myslím, že někomu vůbec by to, nebo někomu by to přišlo zvláštní, že třeba, že do akčních her můžeš hodit i nějaké neakční příběhy. Nebo no, mě se tak to jakoby zdálo. Děláš to někdy, nebo já, tady máš takhle na to názor? Já v IRL, jak víš ty a ví kluci, co se mnou hrajou, tak mám jako akční hry poměrně hodně. Ale taky, co dělám, nebo co se snažím dělat, tak ne, že by to byly jakoby neakční příběhy, ale snažím se rozvíjet hodně nějaký social networking těch postav a těch jakoby dalších postav. No. A jako nevadí mi odehrávat jakoby vztahový záležitosti těch postav přímo. Já teď momentálně se skupinou, se kterou hraju, a ne s tebou, tak jsem tam jako párkrát zaexperimentoval už jakoby s neakčními příběhama, ale oni jsou tak rozděleni jako půl na půl, takže aby to bavilo ty druhý, tak tam musím nějakou tu akci jakoby dávat. No. Ano. Tam potom hodně záleží na hráčích, protože, jak jste se mohli všimnout, tak já tam hraju Papriku, což je solo, což je postava, která je dělaná přímo na boj. Jeho role solo. Nemenuje se to klas, nebo nemenuje se to povolání, jmenuje se to role, protože tu roli v tom světě zastáváte. Ale já jsem hráč, který moc nemá rád souboje a tady ty akční věci. Prostě ty souboje, který má D&Dčko, Cyberpunk a další hry, tak na mě jsou moc dlouhé a po nějakých třeba, nevím, 40 minutách se už začínám docela nudit. Prostě ta pozornost jede dolů. Ale já rád hraju třeba takovýhle ty akční postavy, té neakční roli, protože si myslím,
a rád dokazuju, že i z takových postav se dá něco vykřesat. Čiže když se kouknete například na D&Dčko, tak tam se říká, OK, ty budeš hrát fightera, ty neumí nic jiného, jenom sekat mečem. Ne. To, co umí ta postava, nějakou tu duši, tak do toho právě vkládá hráč nějakým svým roleplayem. A i válečník může prostě si všimnout nějaké postavy nebo říct nějakou dobrou hlášku, která posune příběh dopředu. Může někoho přesvědčit. Nebojte se a nebojte se i naopak. Že máme tady hráče, Pepu, který normálně celkem hraje akční postavy. Že jo, jako minule. Jo. A ten si tady do téhle hry zase vzal... Fixera. Jo, Fixera. Vzal si Fixera, což je postava, která má hodně mluvit a být spíše taková akční. A myslím... Jako myslím, Fixer být jakoby akční i, ale má být ten hodně mluvící. No. Ano, jeho role je, že získává kontakty. Takhle, jako v Redu je třeba zajímavý to, že i když si vybereš jakoukoliv roli, tak ji můžeš ale postavit tu postavu podle toho, jak chceš. Jako opravdu, jak chceš. Jo, vybereš si roli Sola, ale můžeš ji fakt postavit jako herce nebo básníka nebo jako někoho, kdo radši mluví, ale pořád má ty výhody toho, do toho boje. Jo. Stejně tak si vybereš nějakou neakční postavu média nebo jo, nebo, mm-hmm. nebo toho Fixera, ale můžeš ho nakombinovat, nebo netranera, ale můžeš ho nakombinovat do boje. Je to, tam je to hodně jako volitelný. No. Jako, není to tak svázaný jako čistě class and level systémy, který ti jako neumožní, ano. neumožní jako vyhnout, uhnout. Já to i říkám na konu, když třeba rozdávám postavy, které jsou předělané, tak vždycky těm hráčům říkám, že se nemusí bát cítit jako svázaný tou postavou, tou rolí, že seš jako medtech, tak prostě seš jako čistě úplně supportní lékař, že seš solo, tak seš prostě úplně blbej rváč. A vždycky jim říkám, hele, je to na vás, jak si tu postavu pojmete, vám to nechává hodně prostoru. Ano, to je pravda. A vy, pokud se rozhodnete hrát potom jiné hry, než je ten class and level systém, ať je to dračák, D&Dčko, nebo nevím, co ještě je za tady ty class and level systémy, tak nebojte se potom experimentovat, nebojte se trošičku jako dát nějakou fúzi do toho. Můžete hrát, jak řekl Ondra, válečníka, který bude básníkem, prostě bojující básník. Můžete hrát čaroděje, mága, něco podobného, který bude ale strašný běc a bude to boxer. Minimálně, když už tady to tak odkážu na konkurenční systém cyberpunkovej, což je Shadowrun, kde tady ty věci si můžete vyzkoušet. Jestli se třeba vzpomínáš, když jsme hráli Busan, tak já jsem Busanu hrál hackera a koncipoval jsem ho jako pouličního boxera. Jako ty, stejně jako já, asi často používáš takovou tu juxtapozici toho, kdy ty postavy dáš jakoby nějakou úplně směr, který by jako neměla nebo nemusí mít v rámci toho tvoření. To znamená, jsem válečník, ale mám jako úplně tady nějaký věci, co nejsou typický pro válečníka. Já to měl obráceně zase, že mám jako většinou neválečnou postavu, ale mám jakoby schopnosti válečníka nějaký. Mm-hmm. Tohle si děláme my dva hodně podobně. Já jsem hrál D&Dčku jednou, nebo jako s jednou skupinou už před pár lety a rozhodně to nebyla pátá edice, byla to nějaká, nevím jaká, ale byl to rok 2000, nevím, byl to rok 2006, takže to tak nevím, možná dvojka, edice. Trojka. A byl jsem extrémně jako svázaný rolí, jo, nebo po klasou. A hrál jsem dvě hry, hrálo se to ve světě taky toho Warhammera, toho Fantasy. Jo. No, ale ještě předtím, než to šlo do kytek, jo. Jo, takže... chápu. To, no. Co jsme například hráli my, tu jednorázovku, ale ne v D&Dčku, ale v systému Warlock, na kterou se můžete podívat u nás na kanále. A mimochodem, pokud se vám tady to naše hry líbí, tady to video líbí, tak nám dejte like, subscribe a takové věci. Dík. No. Takže tam jsem byl jako svázaný tím, no, a to mi jako by vadilo. Ale já jsem úplně skoro od začátku
nebo od začátku, já jsem začínal na dračím doupěti jako klasickým, ale později v nějaký té fáze, nějakých 14 let, když jsem jako přešel vlastně na systémy jiný, jako GURPS, jako Shadowrun, ty jsou jako, ty nejsou klasový a tam odsaď jsem hrozně rozmazlený v těch rolích, no, že, ano. Těch, že nemám ty klasy, no, že si to můžu víc jako. Tady to je téma na jiné video, ale mám takové dvě teorie, které platí teda pro mě a pro pár lidí, takže to je taková jako slabá teorie, ale že buď vyjdeš z class and level systému a potom přejdeš na jiné věci a už se nechceš vracet, anebo začínáš, jako třeba já, na těch jiných věcech, protože opravdu můj největší začátek byly GURPSy a Shadowrun a podobné věci. Ale došel jsem tím až class and level systému, kdy jsem řekl, já už nad tím nechci přemýšlet, já se chci jenom vést. Já vím, že je brzo. Máme za sebou jenom 3 hry, ale dal by si třeba Game Masterům, který tady ty příběhy z Tales of the Red budou chtít hrát, nějakou radu, nebo myslíš si, že ty příběhy jdou nějak propojit, aniž by si to třeba potom vyplňoval nějakou vatou? Myslím si, že nejdou. Jako oni nemají žádnou linku, která je spojuje a a myslím si, že úplně nejdou propojit. Musíš si tam domýšlet nějakou vatu, kterou tam dáš. Ale není to těžký si tam dodat, jo. Podle mě tě hrozně jako inspirujou ty příběhy a hlavně to hraní těch hráčů k tomu si tam tu vatu jako dovymýšlet. Ale samo o sobě propojit asi nejde. Musíš něco domyslet. Něco tam musíš domyslet. Jo, to se zdá rozumný. Jo, ale nebude to těžký, jo. To si to domyslet. A osobně, když bych to jako chtěl udělat jako kampaň a chtěl bych poradit třeba někomu, kdo si to vezme a bude to chtít zahrát jako kampaň, tak osobně bych vůbec dopředu, když to vezmu do ruky a řeknu, budu to hrát jako kampaň, vůbec bych dopředu se nestresoval tím, že to chci propojit a jak to propojit. Prostě bych si sednul, zahrál bych noc v opeře a noc v opeře vygeneruje nějaký věci, které se tam staly a až ty bych začal jako propojovat do toho dalšího příběhu. No, uvidíme. Tady na tom si potom sedneme a pořádně promluvíme, až odehráme všechny příběhy. Jo, jsme za třetinou, máme za sebou třetinu. Teď to trošku zvážní. Budeme tam mít nějakou výpravu, pak budeme mít zase nějaký schánění látky na oblek. Já no, těším se, co na nás kniha připraví kluci od Artal Sorianu. Podíváme se i do virtuální reality. No. Prostě. Je to hodně fajn. Hodnocení. Chceš začít? Jak bys hodnotil tady ten příběh? No, já teda začnu a budu to hodnotit z Game Masterovského pohledu k tomu, jak je napsaný. A dal bych mu, je to teda takový, já bych mu dal možná lepších 7 z 10. Jo, nemá to jakoby, vysvětlím proč, jo. Nemá to za mě takový ten jakoby silný příběh toho nějakého wow a nějakého toho, týhle z ty věci. To je jako za mě mínus, já to mám hrozně rád. Na druhou stranu plus je to zábavný a umožňuje to hodně jako, byť je to napsaný railroad, tak je hodně umožňuje hráčům prostě dělat spoustu věcí a odejít od toho, od té linie a něco udělat a je to zábavný. Takže to je za mě plus. Já to budu hodnotit z pozice hráče. A vezmu tom, řeknu vám tady takové jakoby dvě cesty, jak bych to hodnotil. První je přímo nekontrolovaný nějaký ten pocit, který jsem z té hry měl, byl jsem nadšenej a okamžitě po odehrání a všem, já bych té hře dal třeba 8 z 10. Protože byla tam legrace, ty věci, které na nás tam vybafly, tak byly hodně překvapivé, hodně takový komediální sily a já jsem si to užíval. A užívali si to i ostatní hráči. Na druhou stranu, potom si člověk sedne a začne přemýšlet a vyjedou tam takový ty další věci, jakože chtělo by to, aby více věcí tam opravdu mělo nějakou reálnou konsekvenci
Ano, to slovo opakuju tak často, že ho už ani nedokážu vyslovit. Důsledek. Důsledek, aby měl nějaký důsledek. Je to hodně, hodně takový lineární, jak Ondra správně na začátku řekl. A popravdě řečeno se tam vlastně nic neděje. Ale tím jaký nový pohled to na Night City přináší a díky té zábavnosti, tak já by jsem se usídl někde na těch 7 z 10. Tak na tebe je docela dobrý hodnocení. Ano, na mě to je dobrý hodnocení. Určitě se mi to líbilo víc než například ta noc v opeře. Mm-hmm. Ale musím tady přiznat, že agenti touhy tak byly více takový ty cyberpunkovštější. To, co si představíš pod pojmem cyberpunk. Že, a dodnes mě mrzí, že jsme tam nepřišli na všechny ty věci, na které jsme mohli přijít. Tady to byl Aftermatch a náš pohled na kýbl žvance s příchutí popcornu, což je třetí díl ze série Příběhy z času rudého spadu. Já doufám, že jste si ten díl užili a že jste si užili hru a můžeme se společně těšit na další, což bude Bubeník a Veleryba. Podle Ondry by to mělo být více vážnější. Jsem zvědavej a těším se na nějaké to vážné cyberpunkování. Takže se mějte a uvidíme se zase příště v dalším Aftermatchi. Nezapomeňte dát like, odběr a takové ty věci. A klidně do toho, klidně do komentářů napište, co byste více chtěli slyšet o příbězích, který hrajeme. Co byste chtěli více slyšet například o pravidlech, který hrajeme. O našem názoru na to, co hrajeme, jak to hrajeme. Nebojte se nám napsat, nebojte se o to požádat. My se na to koukneme, zvážíme to a budeme rádi za každý námět, který pro vás můžeme připravit. Takže se mějte, přeju vám krásný den, noc, ráno, dopoledne, podle toho, kdy na to koukáte. Takže páčko, čau. Ahoj.